Vždycky jsem si myslel, že jsme úplně obyčejní a normální. Tím myslím nás muže, tedy tátu, bráchy a sebe. Rozhodně jsem si to myslel až do té chvíle, než se k nám nastěhovali oni, teda ženy. Alespoň Tereza s Evou nám dávají okatě najevo, že jsme z Marzu a one z Vanuše. Co dáš Soně? Asi sekačku. No, tak z toho bude blahem nesebe. A proč by nebyla? Vždycky dáváš jenom to, co se líbí tobě, nebo to, co zrovna potřebuješ. Prosím tě, nech toho, aby si dal Soně sekačku, a to nemáš dost odvahy. Chceš se vsadit? Já bych spíš řekl, že občas nevíme, jak se k ním chovat, nebo co si myslet. A pak vymýšlíme unikový manévry, to jako, že trucujeme, jsme tvrdohlaví a někdy dokonce i lžeme. Ale pravda je, že to vlastně ani nechceme. Ano, zlatíčko? Ne, jsem v dílně. Ale nic zvláštního, jen taková malá oprava. No, ono nám to vlastně ale není nic platný, protože v hloubi duše to tak nemyslíme. A tak nás většinou prokouknou. Naše nová sestra Tereza říká, že jsme hlavně čuňata, ale to já rozhodně nejsem. Stando. No co? Je tady čisto, no tady by se dalo jít ze země. Asi si koupím vodní skútr. Abyste věděli, tak my teď slavíme den dárku. To je jako, že každý každému dá nějaký dárek. Lucie říkala, že prý tak utužíme rodinné vztahy. Mně se to moc líbí, ale myslím, že tátovi a bráchům už tolik ne. Komu jednou budík zazvoní, že je láska na čase, bloudí jako kichot na koni, zastavit už nedá se. Jen tuší, co hledá, klame ho zrák, nic neví, je věčný žák. On a ona dvakrát našli se, štěstí za dva mají mít, ale u nich navzdor matice sedmi má se násobit. Běžte se okusovat někam jinam. Kdo se na to má dívat? Tak pojď. Jo, Stando. Alenčina mamka má depku z přechodu a tak nás napadlo, jestli by si s náma nechtěl někam vyrazit. Jen tak ve čtyřech. Co ty na to? To si uháže nechtěl. Poslední, co chci, aby si mě zrovna ty dohazoval ženský, víš? Promiň, že se starám. Já zapomněl. Na tebe vlastně vyšla Honzova tchýně, viď? Skvělej for. Čau. Jsem zvědavý, jaká tchýně vyjde na tebe. Brácho, Filip má pravdu. Měl by si Zdeně něco koupit. Tak vážně na sebe tak nějak vycházíte. Oba sami. Já jenom, aby nedošlo k nějakému rodinnému trapasu. Zdenka ti určitě něco dá. Chápeš? To by mě zajímalo, proč bych zrovna já měla kupovat dárek Standovi. Já s ním přeci nemám nic společného. Jakoby těch svátků nebylo dost. Ty si na mě vymyslíš den dárků a nutíš mě, abych něco kupovala cizím lidem. Mami, dávat dárky je přece pěkný. A navíc to utužuje vztahy v rodině. Neboj se, Standa ti taky něco koupí. No, to je na tom to nejhorší. A víš proč? Že už vidím, jak to nemůžu vyměnit, protože nemám lístek. A nebo jak to skončí v popelnici. Dobrý den. Můžu vám nějak pomoci? Dobrý den. Dobrý den. Vy máte velikost jako můj muž, s dovolením. Mě by zajímaly ty ramena, hrudník
Můžu si zkusit i kalhoty? Vy jste úplně stejný jako můj manžel. No, vy jste se nám otočil. Jo, otočte se, já to takhle přiložím. Mm-hmm. Co? Mm-hmm. A... Zdeno! Mami! Teda... Co? Nezlobte se, prosím vás. My už s tebou nemůžeme chodit mezi lidi, to je hrozný. Počkej, promiňte! Teda holky! Hele, to je, co? No pěkný, ne? No, moc. Kdo to vlastně vymyslel, ten váš den dárků? No, to vymysleli naši rodiče, když jsem byl malej. No, udělali z toho takovou rodinnou tradici. No. A teď jsme si s Lucí řekli, že by nebylo špatný tu tradici obnovit. No, ty jsi mě teda pobavil. Já jsem scháněl dárky jenom, když jsem potřeboval někoho zbalit. Teď už mi to přijde trošku kontraproduktivní. Hele, to je dobrý, ne? Co ty na to? Vy dva, prosím, ale co já mám co dávat Zdeně? Ještě si bude myslet, že jí balím. Hele, tohle by se jí mohlo hodit. No, Stando. No co? No tak je to praktický. Možná, že to bude brzy potřebovat. Stejně jako jsem to potřeboval já, když jsem měl tu bouračku. Karaoke. Rozvíjej se, poupácho, nejkrásnější z květů. No jo, karaoke pro Soniu to je dobrý nápad, ne? Ona se mi snažila sice naznačit, že chce nějaký kurz francouzštiny, ale ve Francii nikdy nebyla, tak já nevím, co jí to popadlo. Je vidět, že vy dva ženským vůbec nerozumíte. Stačí jenom pořádně naslouchat a... Do dárku se potom trefíš už úplně automaticky. Ano, trefíš se. Jednou možná, ale tolikrát. Narozeniny, svátek matek, Valentín, Vánoce, no a teď ještě ten váš den dárku. Hele, to je krásná kachnička, co? Podívej. Jo. Pěkná, ne? Výběr dárku to je horší než maturita. Taky skládáš zkoušku, kterou nikdy nemůžeš složit. Protože do hlavy ženský nevidíš, tak jak to máš sakra trefit? Nikdy se netrefím. Už měsíc mu naznačuju, že bych ráda strávila ten týden v Paříži. No ale to je podvod. O, romantika je sice pěkná věc, ale pětkrát do roka kalhotky, no moc se nesměj. To máš Vánoce, kalhotky, narozeniny, kalhotky, Valentín, kalhotky, den matek, tak to je změna, to je podprsenka. Tak až ti přestane bavit učit, tak si aspoň můžeš zařídit obchod se spodním prádlem. No. Jde o to, že pro něj je koupit mi dárek stejně těžký jako podat daňový přiznání. Tomu nevěřím. A navíc je bez fantazie. Naše manželství je jako vyschlá treska. Ale no tak. Eda letos šel koupit dárek s Honzou, tak tě určitě něčím překvapí. To jo, tanga. Je, holky. Ale co mi asi tak koupí můj Honza? Stando, koukni. Cesta klobásky. Tipy na výrobu domácí klobásy a 1000 rad, co k ní. A koukni ta vazba. A jsi si jistý, že se zrovna tohleto bude Lucí líbit? No to jsem si naprosto jistý, že se to bude Lucí líbit. Zrovna nedávno mi říkala, že jej tyhle ty věci děsně zajímají. Já jsem ji původně chtěl koupit šperk, ale to je moc banální. Bude nadšená, úplně to vidím. Hmm. Tak víš co, tak já tu knížku koupím taky Zdeně a je to vyřešený. Jsou tam i tipy na gastronomický výlety. Já jenom, aby tam Zdena nechtěla jít se mnou, víš potom. Cesta klobásky, no já nevím. Souprava spodního prádla. Zaručená jistota. Každý rok je prodávají v jiné barvě. Letos tmavě zelená. A romantické písně. Zaručený triumf. Čau, holky. Čau, kluci. Čau, kuželka, tyjo. Sami jste prasata! Já nemohu vydržet aspoň před lidma. Jo, mě bej, kuželka. Na mě sážte, kuželka, mě bej. Josefe! Josefe, buď tak laskav a přestaň zavírat své spolužáky do skříně. Sedni si. Dobrý den. Měli byste si zvolit nového předsedu třídy. Někoho, komu věříte a o kom si myslíte, že vás bude dobře reprezentovat. Te kuželka! Josefe, si ve společnosti, pokud ti je zlé, běž si ulevit na záchod. Kde jsme skončili? Ten, koho vyberete, vás bude zastupovat při jednání s vedením školy.
bude hájit vaše zájmy a prosazovat vaše nápady. Nepřeháněj to. Čím míň vědí, co mohou, tím líp. Nějaké dotazy? No? Pokud se nikdo nepřihlásí, tak bude automaticky zvolen předešlý předseda třídy. A jak všichni víte, to byl Ondra Horák. Ondra! Já doufám, že se nebude opakovat situace z loňského roku, kdy jste požadovali pouhé 3 vyučovací hodiny a návštěvu Matějské pouti zdarma. Chce někdo kandidovat? No výborně. Tak vypadá to, že letos máme jenom jednu kandidátku. Takže pokud nebude kandidovat nikdo jiný, můžeme Terezu považovat za zvolenou. Ale já taky kandiduju. Jo. Ondra! Takže ještě nám tu kandiduje Ondra Horák. Víte, že volba potrvá 2 dny a za tu dobu by vás kandidáti měli přesvědčit, proč volit právě je. Volební kampaň je zahájena. Jan Amos nám pomáhají. Tak pojď, Kuželko, pojď. Jo, jasně, měla bych změnit styl oblékání, jako předseda třídy bych měla být seriózní a taky sexy. Promiň, ale tohle je soukromá linka. Dobrou chuť. Co je? Je, ty jsi pořád naštvaná kvůli tomu deníku. Teď jsem ti říkal, že jsem v tom nevině. Nemůžem to smazat. Hele, klidně ti podepíšu, že jsem postpubertální ignorant, ale bude to vyřízený, jo? Haló, princezno, můžeš mi prosím tě podat kečup? Promiň, já strašně nerada. Jsi spokojená? Ahoj. Co ty tady děláš? No, já jsem se přišel omluvit za ten den, ve škole jsi mi nedala možnost, tak počkej, počkej. Já jsem ti něco přines. No, ale to je vzácný výtisk, tady je věnování přímo od Nerudy, podívej. Ježiš, to je z knihovny. Jsi to ukradl? No. Ten chmaták tě balí, jo? Ale dnes večer můžu napsat ty nejsmutnější verše. Podívejte. No podívejte. Co to je? No balíček. Kurek. Teď mi ho doručili. Počkej, patrně. Ještě nehezký. Teda máme, to muselo být hrozně drahý. Má barvu jako krev nějakýho hnusáka z lesmínu. No prosím tě. No. Mami, kdo ti to poslal? Tady nic není. Kdo? Já vím, kdo mi to poslal. A kdo? Honza. Fakt, ty, no určitě. Ten je opravdu pěkný. Krásný. Ahoj, Vespulek. Ahoj, Honzo. Miláčku. Honza dostává umělý dýchání. Kam ho táhne? Zaplatí ten dárek prcku. Takový vítání, to by se mi líbilo každej den. No jasně. Akorát by tě to přestalo bavit už za 2 týdny, víš. Já přesně nevím, co tohle to znamená, ale líbí se mi to. Já jsem věděla, že se dnem dárku nesklameš. Počkej, ty víš, co jsem ti koupil? No jasně, ale je to strašně romantické. Ale já jsem neměl čas to ani zabalit. No to vůbec nevadí. Já jsem věděl, že budeš nadšená, ale takhle. Já jsem hrozně nadšená. Ale můj dárek je... No tvůj dárek je tady, na krku. Víš, jak mě tenkrát mrzelo, když jsem ho ztratila. Tenhle je úplně stejný. Já bych nikdy neřekla, že ty si vzpomeneš po tolika letech. No já taky skoro ne. A jak tě to vlastně napadlo? Byl tam, tak mě to napadlo a bylo to. Ty jsi tak úžasný. Žádat, aby byla knihovna otevřená až do 8 hodin každý den, aby bylo víc vyučovacích hodin. No já nevím, jestli by ti zrovna tohle mělo projít. Víc hodin hudby, dramatický výchovy. No co, je hodně lidí, kteří by rádi měli dramatickou výchovu. To jsou teda pěkně hloupý požadavky. Kdyby zvolili mě, tak bych prodloužil přestávky nejméně o 10 minut. A to by se podávaly i bagety. Už na to myslím. Jo, to si říkal i loni a pak nic. A Soně bych vystřelil na měsíc a ten dopad. Nic z toho, co stupin dal, se nedá splnit. Jo, za to ty máš geniální myšlenky, co? Rozhodně rozumnější než ty. Tak to mě jako vyzýváš na souboj, jo? Klidně, zítra ve škole. Okej, okay, máš to mít. Ale až budeš brčet, mě si nestěžuj. Chcípni.
pojďme už na ty dárky. Já jsem tak zvědavá. Uvidíme Edovu inspiraci. No. Dárková poukázka. Romantická noc, hotel u Supa, večeře pro dva, svatební apartmáno, to milá, to vám dám. To bych nečekal, děkuju. Jen dejte pozor, abyste nezadělali na další Horátko. Je, dobrý. Soňo, Miláčku, to je super. Kvůli tomu má tu autodílnu. Cesta klobásky, no. No to je báječná knížka. Já jsem věděla, že se ti bude líbit, že ty jsi pan Klobáska. A tohle je Zdeno pro tebe. Ha? No ne, co to je? To nevím. Co to je? Tady už koukám, taky otevřeli obchod vše za 39, víš? Ne, to je barometr. Mění barvu podle počasí, víš? No, počkej, když duši mění tady. Ne, ale počkej, když prší, tak je modrý, víš? A když svítí sluníčko, tak je červený. Tak takový dárek jsem si vždycky přála. A víš proč? Už můžu klidně umřít. No, hele, tak taky bych ti to mohl vyměnit za hůl, víš? To je dobrý nápad. Akorát kdo z nás dvou hůl potřebuje. No, tak Stando, co do tvůj dárek? Ne, nejdřív tvůj. No já mám. No ten se poved, ten se opravdu. To je pěkný. No moment. To je pěkný. A co ta knížka? Tak co můj dárek, Edo? Jo, no, každopádně, miláčku, to je jen takový malý dárek. To nevadí. Romantické písně. No. Kalhotky. No vidíš to, aspoň si můžeš otevřít ten obchod s prádlem. To nejsou jenom kalhotky, to je celý komplet spodního prádla. Promiň, já zapomněla, tady máme. Podprsenka. No a dokonce to má stejnou barvu. No, je to kvalita. Asi to bude taky pěkně sexy, ne? To je tak hezký, když muž ví, co se jeho ženě líbí. Máš vkus, Honzo. Viď, Edu. Je, koukejte, prší. Obsazeno. No já vidím. Přištu 3/4 hodiny. No, lepší už to nebude. Hele, jak dlouho budeš ublížená? Jen abych to věděl, víš? Celý tvůj život, Hezoune. Nechceš namazat záda? Víš co, máš si je tomu svýmu retardovanému kámošovi, jo? To bylo zlý. To já mu budu muset říct, aby chodil na večeři častěji. Pozor na ručník. Baby. Pohyb si. Ježíš, co je zase? To tady nemůžu mít ani chvilku soukromí. Nech mě, nemám náladu. Co je? Co se stalo? Nic. Jenom kandiduju na předsedu třídy, ale vůbec mě neberou. Zase Ondra, viď? Hle, zamkni. Je protikandidát. Slibuje jim samý nesmysl a oni mu to baštěj. Tak taky slibuj. A co? Na mě už nic nezbylo. On už jim nasliboval modrý z nebe. No tak jinak. Tak na něj něco vyhrabem a především ho strapníme, co? Tam proutkaříte nebo co? Nutně potřebuju. Chcípni. Ježišmarja, další ráno v tomhle zámku hrůzy. Terko. Terko, vstávej. To jsi ty? No, vstávej, šup. Ne. Šup, vstávej. Ne, já chci spát. Vstávat. Já, nech mě. Terko. Já bych chtěl spát. Musíme rychle do koupelny, než tam vtrhnou ty klobáskáři. Od kdy máš bateriový kartáček? Není můj, je Evy, ale je skvělej. Já chci taky takovej. Ukáž. Není nic moc. Hele, už pěděl z ho. Au. Radši půjdem na snídaní, než tam začnu dákat ty husy. Husy kejhaj. Pojď a zavři.
co vlastně hledáme? No to zatím nevím. Něco, co by ho mohlo zkompromitovat, jo? Jo, jo. No to snad není možný. Co je, tady tvoje? Cože ne. Fuj. No to snad není, podívej. Co? Tady je moje jméno. Ukáž. Co to může být? To nevím, ale pusto. Jo, pusto. Jo, jasně, měla bych změnit styl oblékání, jako předseda třídy bych měla být seriózní a taky sexy. A budu žádat, aby byla knihovna otevřená až do 8 hodin každý den, aby bylo víc vyučovacích hodin, víc hodin hudby, dramatický výchovy. Právě jste mohli vidět Terezinu pravou tvář. Určitě jste si udělali obrázek sami. Je to namyšlená snopka. Není a nikdy nebude jedna z nás. Myslete na to při volbách. Chcípni ty hajzlíku! Terezo, když se rozčiluješ, tak se strašně podobáš mámě. A můžeš mi jako říct, co mám podle tebe dělat? No co asi tak myslíš? Copak, ty jsi nespal? Co jsi dělal v noci? Ale měl jsem noční můru. Jo. No, zdálo se mi vodní dárku, víš? Přiznej rovnou, že jsi nemohl spát kvůli Zdeně. No, když to říkám, že jsem měl noční můru. A byla ta můra v noci nebo jako kránu? A smočil jsi sosáček? Co to plácáš, jaký sosáček, prosím tě? Ale víš, co myslím. Nemusíš být tak doslovnej, mladý. Hele, zdálo se mi, že jsem jí dával ve snu hůl. A nebo spíš holí. Teda Stando, ty divochu, úplný sadomaso. Co je s tebou, Edo? Ale nic, spal jsem na gauči. Proč? Soňa se zamkla v ložnici. Prej jsem necitlivej a naše manželství je jako vyschlá treska. Jak treska, kvůli jedním kaloutkám? No, to byl celý komplet, že jo? Tam byla i podprda. Hele, taky kup něco jiného, ať to vykompenzuje. Ale stejně je to celý tvoje vina. Jak? No jistě. Řekl jsi nám, že koupíš Lucii cestu klobásky a pak se vytasíš se šperkem. Pan citlivý. Já... To je pravda, brácho. Za to můžeš ty, že vypadá jako blbec. Mně to bylo jedno, jo? Já jsem vyfasoval bábu, ale... My chlapi bychom měli držet při sobě a ne na sebe dělat podrazy. To je fakt. Jakmile ženským začneme dávat to, co chtějí, tak končíme, pánové. Přesně. Buď všichni mimo, nebo všichni ve velkým stylu. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Hele, až jí příště budeš kupovat nějaký šperk, ano, tak nám to laskavě řekni předem. A nedělej z nás blbce. Já jsem jí ho nedal. A kdo tedy? To netuším. Přinesl to pošťák. No počkej, to je ale blbý, ne? A řekl jsi jí to, že to není od tebe? To nešlo. Ona byla tak nadšená. Potom byla taková krásná noc. No jo, dárky, ty mají něco do sebe. A zavři pusu, mladé, opravdu, a běž makat, za chvilku jsou tady hosti. Jedno je jistý. Když jsi měla nějaký náhrdelník, který ztratila, a já si to vůbec nepamatuju. A ten, kdo jí ho dal, ten si to pamatuje. A taky ti balí. To je holt riziko podnikání s pěknou ženskou. To Eda takový problémy nemá, víš, že ne? Ale mladej, dej si pozor na jazyk, jo? Nebo to řeknu Soně. Třeba jí ho dal ten bejvalej. Možná se chtějí usmířit. To je fakt. To jí poslal ten bejvalej. Chce jí zpátky. Ale to přece nic neznamená. Ale znamená. To se musí okamžitě zarazit hned. Ale kdyby to byl cizí chlap, tak neřeknu. Dobře, ale vždyť s ní byl ženatej, ne? Mají spolu dvě děti. No co je? Mně se to zdá úplně normální, že jí poslal náhrdelník. A tečka. Tak... To je jako normální, že jí dal náhrdelník, jo? Já už o tom nechci mluvit. No jo. Jednou holky vidějí, že nejsme docitliví a prásk ho. Já jsem řekl už ani slovo. No jo, ale já musím něco udělat, abych mohl spát ve svý posteli. Dokud mi nepřinese něco jiného než spoděry, tak spí na gauči. Zpověď ženy dneška. Umučila jsem svého manžela, protože mě neustále zásoboval spodním prádlem. Až to dáš do nějaký talk show, tak mi řekni, jo? Ale ne, Lucie, vážně, to je přece důležitý, jaký si lidi dávají dárky. Teď to taky ukazuje něco o jejich vztahu. A ten náš se zřejmě řítí do propadliště dějin. Jo? Bys ho měla vědět, když jsi mě vzal. To měl nápady chlapec. Nesmíš to tak dramatizovat. Chlapi jsou holt všichni stejný.
Od svatební cesty na Kanárských ostrovech jsme pomalu, ale jistě přešli ke zlatým náušnicím a myčce. No? Potom to byly stříbrný náušnice a friťák. A teď už jsou to jenom kalhotky pod prsenka, kalhotky pod prsenka. Kam to půjde dál? Že by tlustý ponožky. Ale... Co? Je jasný, že vášně skončila. Proč si myslíš, že já mu kupuju autíčko na dálkový ovládání? Protože vidím, jak se zastavuje v hračkářství a že je šťastný jak malý hara. Jo, a když se zastavím někde já, tak co dělá on? Kouká po prodavačkách nebo si píše SMSky o fotbale. No je to tak. Chlap, když zjistí, že tě má jistou, tak spohodlní a na všechno se vykašle, já to znám. To by se to říká, když si dostala něco tak milýho. No jo. Patriku! Tak. Tohle se zabavuje. Ale mami, teď... Jaký mami? Pro tebe jsem tady paní učitelka, je to jasný? A pro ten míč se můžeš stavit na konci školního roku. A doufej, že ho nerozříznu. Odchod. Tak jo. Ty jsi ale drsná matka. Celý tatínek, už mě ten jejich fotbal pěkně točí. Teda. Ano, Edo? Broučku. Přemýšlel jsem o tom dárku a máš samozřejmě pravdu. Chudáček je zničený, myslím, že mu to došlo. No, že jsem nebyl zrovna originální. Ale měla bys vědět, že jsem o tom přemýšlel a chci to napravit. No, tak to jsem teda zvědavá. Ty cedulky na těch kalhotkách si ještě nesundala, viď? Půjdu to vyměnit. Tak to je rozvod. Prosím tě, co je? Víš, co mi řek? Že mi ty kalhotky vymění. Čípla to. Asi jí bylo trapný, že už je má na sobě. No, to bude ono. Stejně jí budu muset něco koupit. Dneska odpoledne pustím chlup. Honzo, mohl bys mi to rozmasírovat? To už je něco jinýho, viď? Myslíš si, že je to rozumný? Kupovat jí zase spodní prádlo? A to nejsou obyčejní spodňáry. To je romantika. Pretty woman. Tomu neodolá. Pokud mi to ovšem pan citlivý schválí. No co je, nelíbí se ti? Pani, já pořád musím myslet na ten náhrdelník. A jak to mám Lucii říct? A vůbec kdo jí ho dal? No měl bys jí to říct, protože pořád lepší, když se to dobí od tebe, než od někoho cizího. Já vím. Asi myslíš, že jsi vzala někoho úplně jinýho, citlivýho, vnímavýho člověka. Dobrej si představit, jak bude zklamaná, až se rozví pravda. Jenom se mi tady nerozbreč. Chtěl jsem jí dát cestu klobásy. Myslel jsem, že to pro ní bude životní dárek. Já jsem pitomec. Přestaň se litovat. A víš, co je na tom to nejhorší? Že jsem jí lhal. Docela sprostě jsem jí lhal. Nebyl jsem schopný jí do očí říct pravdu. Jako nějaký ubožák. Já jsem ideální prototyp antimanžela. Kdybych byl na jejím místě, tak mě opustím. No jasně, ona mě opustí. Ona mě opustí, protože my jsme jako nebe a dudy. Tak jí kup něco jiného, jako já Soně. No jasně, kup jí košilku a máš to vyřešený. Prosím tě, nemohl bys mi půjčit prachy, já jsem si asi nechal peněženku doma. Máš už projev na ten náš souboj? Neměj péči, nemáš nejmenší šanci. No jenom, aby ses nesplet. Holky klobásou jen tak neopiješ. Naše třída je stájdečku tupou. A tady je již velký šéf. Budu dělat přesně to, co jim řeknu, chápeš? Pojď, sedni si, v klíčku si to dojez. Kluci, udějte tady za místo. Já nevím, proč mi ta naše ledička pořád připomíná černou díru. Víš, miláčku, já... Ano? Nic, to nic, nic. Děkuju ti. Za co? No, že se u nás tak hezky staráš. To je přece samozřejmý. Já vás mám totiž ráda, víš? Lucie, já jenom bych chtěla, aby si věděla, abys mi rozuměla, že... Že mám muže džentlmena.
Já vím. Ne, to ne. Jen bych rád, abys měla hezký den a tak skočím koupit něco k večeři. No, tak fajn. Bolo strýda stande, že přijde domů na večeři. Jo, až ji večer si přinese. No tak to je bezva. Máme po starostek. Miláčku, co kdyby jsem zavolala mamince? Ona je tak dlouho sama, mohla by u nás přespat. Lucie, já... Já jsem s tebou chtěl o něčem mluvit. Chtěl jsem ti něco říct a myslím, že v přítomnosti tvé tchýně by to nebylo vhodné. Mamka tě má přece ráda, tě zbožňuje. Víš, co říká? Že ve vztahu živit romantiku umí pouze lhář anebo génius. A protože ty se lhát nikdy neuměl, tak nezbývá, než se smířit s tvojí genialitou. Ty jsi o tom náhrdelníku, Luci, ještě neřekl, viď? No, vlastně ne, ale snažil jsem se. Máš pravdu, budu jí to muset říct. Táta je fakt divnej. Včera jí dal korále a dneska si myslí, že jí jedal někdo jiný. Skvělý. Táta schizofrenik. Snobská macecha s praštěnou babkou. Ještě tady chybí chodící ruka a můžeme si říkat Adamsové. Já jsem úplná nula. Já jsem nicka. Bezpáteřný nímant. Neřvi, prosím tě, kdyby tě slyšela až na druhém konci města. Jsi to pořád ty. Ty, který ho si vzala. Záleží na tom, jak to podáš. Radši půjdem, nebo nás nachytaj. Táta je fakt divnej. To bude dobrý, brácho. Trošku odvahy a máš to. No ne, ta ryba vypadá úžasně, Stando. Jsem utahaná jak kotě a to si musím ještě učit. No pořád lepší než Martinkovi hry. Díky. Měli jste se přijít najíst ke mně. Zdravě. Já teda nebudu. A víš proč? Protože ryba nadívaná klobásou, to je tuková smršť. Skočím otevřít. Ta tvoje tchyně mi začíná líst na nervy. To mi povídej. Prosím. Dobrou chuť, Zdení. Dobrý večer. Mě volal táta. Proč? Stalo se něco? A ne nic, jenom jsme si říkali, tady s Tomášem, že bychom se mohli spolu trochu učit. No, tak nebo... To můžete. Můžeš se s náma navečeřet, nasnídat, jak budeš chtít. Můžeš spát u kluku v pokoji. Co, kluci? A tak to je pohoda. Tady voní ryba, ne? Lucie. Ano. Já jsem ti ten náhrdelník nedal. Rád bych byl tím citlivým mužem, kterého bys ráda měla, ale asi nejsem. No, tak pochopím. Říkal jsi něco? Ale nic. Rozjelí. No
Podívej, tady ta knížka, co jsem jí dal, tohle to něco znamená, kámo, to znamená, že mám šanci. Pšt, nemluv tak nahlas. Jestli nás načapá táta, tak nás zabije. Tuto skříň. Máme tady nějaký jenom nejasnosti v matice, no. Nemluvte tak nahlas. Je se něco? Co vy dva tady, co vy tři tady děláte takhle bez oblečení? Nic. My tu jen tak stojíme. Šmírovali mě ze skříně. Cože? Takhle to přece nebylo. Co? Šmíráci jedni okamžitě do svýho pokoje. Počkej, pojďte. Já to řeknu tátovi. Ne, mámě. Ne, jiné. Mazej, uchyláci jedni. Co se děje? Je to blbý, ale třeba to zabere. Ale stejně neuvěřitelný, že si Honza pamatuje na ten výlet. To bylo ještě v době, kdy jsme spolu začínali chodit, jo. My jsme se tak nasmáli. Teda musím přiznat, že mě to překvapilo. Byla jsem přesvědčená, že ti dá leporel. Já jsem si zas myslela, že ti dá pečenou klobásu. Ale vy jste... Honza to na sobě nedává znát, ale jeho nitro je plný překvapení. No, třeba až budeš mít narozeniny, vyskočí z dortu. A. No jasně, nahatej. A klobása? Klobása, mám, já ti dám se klobása. Je, koho pak to tu máme? To nic, jenom jsem něco zaslechl. Myslím, že si mě idealizujete. Jak pak jste se u nás vyspala, Zdenko? Ale ani se neptej. Špatně, já jsem vůbec nemohla usnout na té tvrdé posteli. Mami, že je tak pozornej, vy. Honzo, to je tak strašně romantický, že jsi po takový době vzpomněl na ten ztracený náhrdel. No, vzpomněl, nevzpomněl, to... Nechme to být, to tak jdeš kolem výlohy a prostě jo. Najednou. Tak pojďme, připravíme snídaní. Ahoj, holky, jdu na hodinu. Ahoj, Hugo. Tak co Eda, co večer? No tak přišla jsem domů. Aha. Eda mi s rozechvělým hlasem řekl, že má pro mě dárek. Taky šperk. Ale ne. Ne, Eda má svůj osobitý styl. Mm. Přinesla jsem ti to ukázat. No. Tak co tomu říkáš? Dobrý. Pantofičky jsem nechala doma. Dokonalej komplet do bordelu. To snad ne. To snad jo. Chtěla bych si to oblíkla. Asi si myslel, že strávíme romantický večer. Ať si to oblíkne jeho matka, když ho takhle vychovala. Ale na druhou stranu, co můžu chtít od chlapa, jehož nejoblíbenějším filmem je Pretty Woman, že jo? Lucie, já se asi rozvedu. Vážně, tohle byla poslední kapka. Co tady vystáte? Připravujeme urny na volbu třídních předsedů. Teda, Lucie, tobě to ale sluší. Ty doplňky si k tomu náhrdelníku skvěle hodí. Jo, ty jsi všimnul. Dík. Jak, jestli jsem si všimnul? Už 2 dny čekám, že mě pochválíš. No, tak mě napadlo, že se zapojím do toho vašeho nedárku, víš. No, protože jsem si vzpomněl na ten náhrdelník, který si před lety ztratila. No, nemyslíš si, že bylo snadné najít stejný model, takový se už dávno nedělá. Ale líbí se ti, ne? Čo? Ty krásný, děkuji moc. To je zajímavý, že mě svý ségře nekoupíš nic. No, tak já už musím. Takže jestli ten náhrdelník byl od Davida, kalhotky od Edy, kde je teda Honzův dárek? Ha, možná, že tahle nádhera byla pro tebe. Dobře, vidím, že je vám jasný, koho budete volit. Ale kdybyste o mě pochybovali, co Karla? Kdybyste o mě přece jen pochybovali, tak tady mám malou ukázku pravý tváře učitelčiny dcery.
Kuželko, můžeš. Jasně. Co to je? To jsi nečekal, co? Překvapení. Uklidni se a užij si to. Naše třída je stádečko tupou. A tady je jejich velký šéf. Chápeš? Budu dělat přesně to, co jim řekl. V naší třídě jsou samý nuly. Potřebují dobrý vedení, nikoho kvalitní, jako jsem já. Dělej na šum, vypni to! Počkej, začíná to být zajímavý. Musí pro pití, nechcete něco? Miláčku, překvapení. Tak nakonec matka měla pravdu, že jsi král dárku. No. Prosím tě, rozbal to, já mám mastný ruce. Ta-da-da-da-da-da, podívej, k tomu náhrdelníku. Hezký. No. Jsou moc hezký. Ty jsou ze stejného obchodu? No, to by si nevěřila, kolik tam mají takových malinkých, drobných, roztomilých věciček. Ale ta krabička není z toho obchodu, že? No, není. Ale je to na stejné ulici a mají to stejný majitelé, takže vlastně to jsou vlastně úplně stejné věci. No, jasně. Honzo, já vím, že ten dárek není od tebe. Jak to víš? A nesnaž se mi prosím tě nic vysvětlovat, ono v podstatě už není co vysvětlovat, že jo? No, tak přece nemusíme před dětma hrát takový divadlo. Tak já tady hraju divadlo, jo? No tak, Lucie. Nebo vlastně jo, hraju. Protože já tady za sebe 2 dny dělám Kašpara a ty se tím asi náramně bavíš, viď? Můžeš mi říct, kdo všechno to ještě věděl? Lucie. Nebo víš co, neříkej mi radši už vůbec nic. Ne, Lucie, mě to je hrozně líto, ale když jsem viděl, jak jsi nadšená, tak... On to byl dokonalý dárek. A moc bych si přál, aby byl ode mě. Jsi mě celou tu dobu nechal si myslet, že ten dárek je od tebe. Víš, co jsi ze mě udělal? Udělal jsi ze mě naprostýho pitomce. Já jsem ti koupil úplnou hloupost. A když jsem viděl, jak jste všechny na větvi z toho náhrdelníku, dokonce i tvoje matka, najednou o mě mluvila tak hezky. Já jsem ti to chtěl říct, ani nevíš kolikrát, ale vždycky, když jsem se k tomu odhodlal, tak si spustila, jak citlivýho muže mám, jak je hodný, jak je vnímavý. Král dárků, co jsem ti měl říct? Že jsi vzala úplně tuctovýho obyčejného lháze? Já jsem to nedokázal znovu tě zklamat. Víš, já jenom chci, aby si věděla, že mi vůbec nevadí, když ti tvůj bývalý manžel občas dá nějaký dárek. Já chápu, že po tak dlouhé době mezi váma pořád ještě něco je, ale no, to já bych řekl pravdu, štve mě to. Hrozně mě to štve, ale chápu to, chápu. On to ten dárek není od mýho bývalého manžela. A od koho? Co je, brácho? Stalo se něco? Přišla na to. Všecko jsem zvoral. Teď jsem manžel podvodník. My jsme jako nebe a dudy. Jenomže zatímco Lucie je prvotřídní nebe, já jsem jenom hloupý dudy. Chlapi, v lokále je pěkný nával. Tak běž na plac, my tady máme nějakou práci. Běží. To bude dobrý, brácho. Hele, nic se nejí tak horky, jak se to... A kdo to byl? Já nevím. Lucie říkala, že ten její bejvalý to nebyl, ale kdo? A nejhorší na tom všem je, že nějaký hlupák teď ví, co se Lucii líbí, kromě jejího manžela. Já to nechápu. Představte si, že ani ta košilka nezabrala. Zřejmě budu muset utratit Mailand. Co je, děje se něco? Profláklo se to. Zřejmě to nebude ani ten bejvalej od Lucky, takže asi má ctitele. No to já vím. Je to David. David? No ano, říkala mi to Soňa. Je to David. Zrovna je na záchodě. No tak to se na to podíváme teda. Kristan, do tohle to já musím probrat s Lucí a ne s Davidem.
Nazdárek, chlapci. Tak to vysyp. Od kdy dáváme dárečky cizím manželkám, co? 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 Koukej si najít vlastní ženskou a nepleť se do zelí slušným lidem. Podívej, jak to bráchu sebralo. Klid, Stando. Už si dostal přes držku salámem? Vypadni odsuď. Povídám, vypadni odsuď. Stando, počkej, neblázně. Teda, brácho, ty seš fakt frajer. Že jo? Co je? Co by bylo? Tereza, Tereza. Jako výchovný poradce vám musím sdělit zprávu, na kterou čekám už 3 roky. Promiň, Ondro. Konečně máte nového třídního předsedu. Je to Tereza. Gratuluju. Děkuji, Terezo. Doufám, že splníš to, co jsi slíbila. Budu ti to jako zástupce opozice neustále připomínat. Hodně štěstí. Díky, Ondro. Díky všem. Lucie? Ano? Někdo by s tebou chtěl mluvit. Honzo, co tady děláš? Já teďka pracuji. Tohle to je můj dárek. Tipy na dobrý klobásky a ještě lepší gastronomický výlety. Koupil jsem to proto, abychom věci sdíleli společně. A koupil jsem to proto, že jsme tak odlišní, tak jsem ti chtěl ukázat pár věcí a myslel jsem, že opačně ukážeš třeba ty mě věci, které tě zajímají. Já se vyznám v přípravě klobásek a v dobrým vínu a chci, aby si na všechny ty místa, které jsou v téhleté knížce vyfotografované, aby si jela se mnou, abychom tam jeli spolu. Pro někoho je to možná šperk, ale mně přijde romantický jet s tebou někam na Moravu a při západu slunce si dát dobrou klobásku a skvělý víno. Táta je máklej. Sám seš máklej. Tak jsem tě přišel unést. Jenom ty a já. Sami dva, kdekoliv. Soňa to na tu dobu tady vezme za tebe. A pan romantický má pro tebe dole auto. To je trapný. Kuželko, ovládej se. Co se tu děje? Nic, nic, Davidem. Jenom Lucie měla 2 dny volna na svatbu. Tak by si je ráda vybrala teď. No ale teď se to zrovna moc. Já myslím, že se to hodí. No tak jo. No, jo, jistě. Davide, děkuji. Vážení, z knihovny se ztratily sebrané spisy Pabla Nerudy. První vydání, na které jsme byli obzvlášť pyšní. Upozorňuji vás, že se hned objeví, anebo je najdu. Zatím si dáme test. Připravte si papír, modrou a červenou tužku. Na lavici nic jiného nebude. Evo, vrať mi tu knížku. Seď a mlč. První otázka. Politické a společenské změny za vlády Josefa II. Dobrý den. Ahoj, Patriku. Edo, co tu děláš? Soňo, molem. Naschledanou. Jsi se snad zbláznil, Edo. Tohle je můj dárek. Někomu možná přijde romantické darovat šperk, ale pro mě je mnohem romantičtější průhledná košilka. To pro mě taky. Zacho, no. Jděte si sednout. Protože tenhle dárek můžeme sdílet. To je jako, že si to oblíkneš taky, jo? Ne, ne, neber mě do slova. Já, víš, Soňu, ty jsi pro mě to nejlepší, co mě mohlo v životě potkat. A já vím, že se ti nikdy nevyrovnám. I s tou košilkou jsem to zkazil. Ale mám dole auto, tak si můžeme vyjet, kam budeš chtít. Teď hned.
já musím pracovat. Ale já jsem si vzal v dílně volno. Si dáme příští hodinu. Zatím si něco přečtěte.